Nicméně tady dochází k dalšímu takovému důležitému momentu bitvy, kdy on tady začal posouvat dělostřelectvo na ten kopeček, čehož já jsem se snažil velice rychle, ale velice rychle využít. A jak vidíte, tady má jednotka Foot, běžijou. A je vám asi jasný, co se stane. Tak jsem rychle utíkal, jak nejrychleji to šlo. A on tady, navíc taky ulehčil mi to, on tady stál, jo. Co hezký dělo. Pořád stál, jo. Vůbec mu nevadilo, že tady ti kluci tady běží a... se vyrovnali. Co bude? Já jsem to jenom posunul, jo. A tak já jsem to jenom posunul, já jsem asi čekal, že začne střílet. Jenže o nic, on si to takhle pěkně chtěl posunout tady přímo na ten kopeček nahoru. Jinak, když se teda vrátím sem, tak tady jak vidíte, už stojím jenom. Někteří z našich borců přebíjejí a to je tak všechno. To jsem si všiml, že on tady čeká těma sniperama, tak se nám nešel. Jsme tady už se posunujem. Stále se neposunujem. Teďka teprve rozbaluje děla, vypadá to, že rozbaluje. Vypadá, že rozbaluje už. Jo, vypadá to tak. Jenže, tady už se blíží moje foot. Tady se blíží moje bota. Ne, dobře. Tady se blíží moje jednotka. Slyším fire. Tak ještě ne. Ale už se připravuju k fire. Ty jsou stery a jsou fresh. Tak tam naběhnou. On mezi tím stále tak nějak hezky zvláštně stojí. Tady pozor nabídělo. A v tu chvíli, co on přišel o všechny tři děla, tak já jsem to stáhl. On tady teda měl nějakou jednotku. Kazoderes. Podle toho, že jich je méně, tak byl asi snajpři. S tím, že to posunul dopředu, jenže začala přebíjet a já jsem mezi tím, co jsem mu zničil všechny tři děla, nebo co přišel o všechny tři děla, tak jsem zdrhnul to jednotkou. Velice rychle. A zabral jsem tenhle barák. No a vzhledem k tomu, že on se stále nehýbal, tak jsem to začal trošku posunovat dopředu. A vlastně už, krom toho, že přišel o další jednotku, s tím, že já jsem měl ztrát. Yes, sir. Přišel jsem o 7 mužů, on o dělostřelstvo, to se vyplatilo. Tak jsem to začal posouvat trošku, jo, protože on tam furt stál, nic nedělal. No, tady posouvá dělostřelstvo, no, tak to je úspěch. Což tady moje domobrana trošku jako z hlediska morálky nechápala. Nebo spíš nepobírala vůbec, jako vůbec se jí to nelíbilo. Já tady mezi tím taky posunu dělostřelectvo. Ne, já ho mám postavený, jenže tady právě dochází k tomu, o čem jsem mluvil. Oni neviděli. A je zajímavý, že když jsem je... Oh, tam dochází k nějaké střelbě. Jo, já jsem je totiž chtěl vytáhnout ty snipery v tom lesíku a začít střílet toho dělostřelectva. Že on krom toho, že on tady střílel, tak on tady měl taky snipery někde. Mohou jsou slyšet, ale nejsou vidět, no. Tady ti dělostřelci, bylo zajímavý, že ti dělostřelci, někteří, kteří nemohli střílet, tak oni se proti ním rozběhli. Já nevím, jestli, já to zkusím pauznout a najít je. Ale oni tady někde prostě běželi, moji dělostřelci, jo, jsem, tady jsou. Oni se prostě dívejte, jo, toto je moje dělostřelci, to jsou tři střelci, nebo já nevím, co to je za část toho dělostřelstva, jestli velitelé. A oni se prostě, po tom, co jsem dal útok na to dělo, tady na tu baterii, tak nemohli střílet, tak oni se proti ním prostě rozběhli. A když jsem je chtěl přemístit, tak oni zase běželi celou tu cestu zpátky, aby se mohli přesouvat, jo. To jsem nepochopil, upřímně řečeno. To jsem jako si říkal, huch. Nicméně, jak jste viděli, ani po ní nestříleli tady ti frajeři jeho. Tak já nevím. Tady výstřel do mého lesa. Naprosto neúčinný, hádám. No, protože jich mám pořád tolik, kolik jsem měl na začátku.
Tady domobrana, ta stále ta morálka nic moc. Jsme za chvíli začnu posouvat. Už to tady ne, neposouvám, kecám. Tak já to dám rychleji zase. Což v podstatě já jsem si pořád myslel, jako že jo, on pojede do útoku, blablabla. Tady se dá bodáky dokonce. Wow, gratuluju. Ty ti byli fakt k něčemu. Jsem totiž poslal všechno tu jízdu, co jsem měl, že jo. Ty dvě jednotky, vlastně čtyři, které byly schovaný. V lesích a tady za kopečkem. Tady jsou. Jo. Ale už. Jinak teda, když ještě... Tady oni už běží zpátky. Tady docházelo teda k tomu, že jsem mě posunul tak, abych do nich, abych mohl střílet do toho lesa. Když ono, oni docela střílejí i na ty dělostřelce. Nicméně, tady pošlu tu domobranu aspoň dopředu. S tím, že za chvilku dojde k tomu, že začnu posouvat tady food guardy. Uznávám, v téhle bitvě se toho nic moc nedělo. A my se sice párka na sebe vystřelili. Ale jinak nic. Jo, už jdou. Abych... Tak dokonce ne Food Guardy, ale královskou... King's German Legion Food. No, tak... Prostě dobrá jednotka, řekněme si to upřímně, otevřeně. Abych ho dostal do křičové palby, abych ho vyhnal z toho lesa. Teď jsem střílel zepředu. Tady moje domobrana střílela do těch děl a tady jsem pálil do boku. Mezi tím jsme přebíjeli. A v tuto chvíli se odpojil. 5T pudding to asi nevydržel. Ovšem je zajímavý, že zatímco já jsem měl 80 jako víc, jo, tak jsme si zabili navzájem úplně stejný počet jednotek. Což jsem nepochopil, vzhledem k tomu, že já jsem mu tam zmasakroval toho docela dost a on mě nezabil maximálně tak tady ty snipery, co byly tady v tom lesíku a potom tam někde 7 těch vojáků, co jsem co utočí na těch dělá, jo, tak prostě když si vezmete, tak ti 14, to je jasný, fuj 4 jako sedí to, no, ale je to zvláštní, nicméně výhra, vítězství, GG, první bitva Napoleony úspěšná. No a dneska hodlám natočit nějaký další, takže čau.